Dovolte mi představit pánskou nejlehčí funkční mikinu Kier. Je to lightermová mikina z velice lehkého, pružného, hřejivého materiálu, ale především velice příjemného. Tenhle ten materiál je tak úžasný, že já, když jsem si ho poprvé oblékl, tak jsem říkal, že tu bundu už ze sebe nesundám. Nakonec jsem teda musel. Ale přesto si ji velice často beru. Do práce, za dětmi, na hřiště, do přírody, chodím v tom i běhat, zkrátka dobře, mám ji skoro pořád. Abych nezapomněl, máme tady i dámskou variantu v různých barvách a i dětskou variantu. Takže celá rodina jsme teďka plyšová.